Jdeme na další draft, jdeme to za coiny. Fakt nějak teď už neplánuju zlepšovat nějak extrémně tým, takže coiny jsou mi docela jedno a pojďme na další draft, pojďme na to. Fakt si jako budu dát pozor, pro co hlasuje, takže dáme draft podle chatu. 4-5-1, 4-2-3-1, 2, 4-5-1 a píšete asi nejvíc. Vypadá to, jo, 4-5-1. Přesně tak, jak jsem to myslel já, takže 4-5-1 tam je. Pojďme na kapitána, pojď někoho dobrýho. Sedurf, díky za odběry. Tak a tady hlasujte zase, myslím, že tady je asi jasno. Samozřejmě zase jdeme na rating, už nejdem na hratelnost, jenom abyste jako věděli. 2 Sedurf, jo, 2, ok, Sedurf. Jdeme strikera, pojď. Dobrý pick, pojď mi. 99 Ronaldo, ši 99 Ronaldo, tady myslím si upřímně, že se vás nemusím ptát, ale samozřejmě na vás počkáme, když to je asi jedno. Ronaldo samozřejmě, kdo jiný, dáme ho. Potom máme tady další kamko, jdeme na levý kamko, šel bych levý kamko, proč ne? 96 Eriksen, 96 týmu Eriksen, to myslím si, že když zase, no, ukážu vám tady, jak to vypadá. Trojka, všichni se Eriksena, tady asi nebylo co řešit, takže jdeme ho. Jdeme na CM-ku, toto bude důležitý CM-ku, který bude linkovat takhle dva hráče, nebo čtyři hráče dokonce, pojď. Hodila by se tam spíš ta ikona. Škoda, že to nepadla ikona. Modrž by padal takhle. Thiago takhle, potom tady. Nemáme nikoho z anglický, takže asi Modrž to vypadá, kde se to může být 99. Nevím, už se napište, tady to není moc jistý. 1-3-3, chcete vyrat, jo? Proč byste chtěli vyrat, jo? Ale ok. Je tam 3-3-1-3 Modriče. Nejvíc rád Modrič opět. Občas tam je Alan, ale spíš ten Modrič, takže jdeme Modriče. Jdeme CBčko, pojď mi. Dobrý pick. No hoši, nevím, tady nevím, co úplně vyberete. Ten Godin, že jo, to je nejvyšší rating, takže asi zase je jasno, asi je jasno, hoši. Ale stejně na vás počkáme, to bylo přímo, jako kdyby se dostavili vy, takže 4-5, 4-4. Je tam hodněkrát Van Dijk už, hodněkrát tam máte Van Dijka, ale hodněkrát tam je i Godin. Ale zase podívejte se, jak linkuje Godin a jak linkuje Van Dijk. Ok, je to draft podle vás a vidím víc čtyrek, takže vemu Van Dijka, jdeme CBčko, pojď. A trash pick, hoši, tady se vás ptát nebudu, tady myslím, že je to úplně jedno, veme třeba tady z Villarealu, aby linkoval. Nevadí, jdeme LMko, pojďme LMko, pojďme. A váš draft se zas tak nevyvedl zatím, váš draft nevypadá zas tak dobře upřímně. Tady je fakt asi zase jedno. Ale stejně počkám. Chcete na jo? Nebo ne, Komana chcete nejvíc, ok, Koman nejvíc, pojď. Ziyech, nejvíc tam je Ziyech, ok. Jdeme na RBčko, pojď něco dobrýho, dobrý pek, vypadá to dobře. Zajímavý výběr, ukážeme jenom, jak to bude linkovat, abyste se připravili, pro koho hlasovat. No tady ten týpek má z obou stran plus je nejvyšší rating, takže tady myslím, že to je jasný. Jo, píjete 4, no, píjete 4, trojka samozřejmě nejvíckrát. Ok, trojku, jdeme trojku. A jdeme left back, pojď. Dobrý pick. No, tady si nejsem úplně jistý. Tady tenhle má Green Link s Komanem, ale Tajafiko nemá s nikým, Laporte má jeden, tady ten má taky jeden. Nevím, za mě tenhle, ale samozřejmě můžete hlasovat, takže nechám to na vás. Trojka, píšete trojku. Píšete dvojku a trojku, nejvíc tu trojku, takže vidím to asi na tu trojku. Jo, máte pravdu, i ten Van Dijk, že jo? S tím Van Dijkem může linkovat, ok. Pojďme golmana, pojď mi. Tady to je, já si myslím, že jasný. Tady to je fakt jasný, tady nevím, jestli musím čekat, ale přece jen, ať to nebude, že se na vás nečekal, tak pět, samozřejmě pětka, všichni jste pětku, jestli to tam. Jdeme na obránce, pojď. Pojď, prosím. Zase, ty úplně stejný pick, třeba tady ty dva hráči byly úplně stejný. Může mít na jistotu Rusiona, který má výborný link s Komanem, anebo jít na risk s Tajafikem, který je nejlepší rating. Takže mezi těma dvouma vybírejte, už určitě mezi těma dvouma, protože ty další se nehodí, takže jedna. Teď nevím, teď je to hodně vyrovnaný, jednička nebo dvojka, teď si fakt nejsem jistý, možná ta dvojka tam je víckrát tam vidím dvojku, beru Tajafika, jdeme dalšího obránce, trash pick, kámo, když OK, tady se vás snad nemusím ptát, tady myslím, že tady bychom zbytečně ztráceli čas. Veme Joa Cancela prostě, jdeme dál. Tady to bylo zbytečný zeptat. Tady vám nechám, tady třeba kdybyste něco vymysleli, nevím, něco nějakým způsobem. Tak to tady jako nechám, ale nevím, co by tady mohlo být lepšího. 4, 4, 4, 4, všichni čtyřka. Ok, veme Saného.
Jdeme dál, pojď. Dobrý pick. No. Nevím, jestli to byl úplně dobrý pick, hoši. Busquets možná. Nevím, nechám to na vás. Nechám to takhle občas odkrytý, ať to vidíte. Výzdvojek, vidím tam výzdvojek, veme Gnabry, když ten se nám úplně nehodí, nevím, jestli to byl dobrý pick, ale viděl jsem tam výzdvojek určitě, takže jdeme dál, pojď. 95 Ronaldinho, Ježíš Maria, oši, nechám to, opět to nechám, ale tady si myslím, že úplně nebude o čem, ale nechám vám to tady. Jo, tady jasný Ronaldinho. Tak to můžeme rovnou hodit sem, nebo sem, dáme ho zatím sem a jdeme dál. Tady nevím, tady to není zase tak dobrý pick upřímně, chcete pětku, trojku nebo pětku. Vypadá to, že to je mezi trojkou a pětkou, takže na vás na rating, máš pravdu, vemu na vase. Jdeme dál, 91, hoši, máte rating 91, to není špatný. Nainggolan, ale bacha na chemistry. A čtyřka, jasná čtyřka na Nainggolan, vidím to v chatu, ok, už je ok. Tady bohužel nemůžeme zakomponovat, ale rating je to dobrý. Ten jako váš draft nevypadá špatně. Nevypadá to špatně na to, jak to vypadalo třeba na začátku, když Ronaldo začal pěkně, ale potom nějaký ty trashpicky a tak, ale a trashpick, já to zakřik. A tady je jasný Ramsey, takže jdeme Ramsey od trojka. Ok, jdeme dál. Není to špatný pick. Chcete pětku? Jo, pětku chcete, Joao Felixe. Co tady někdo psal? Na Nainggolan sem. Máme 94. Jdeme další hráče, pojď. Trashpick, buď nám dají trashpick tady zrovna. Jestli trojku nebo čtyřku. Ale je tady víc čtyřek, mám pocit, víc čtyřek. Takže jdeme ho. Jdeme na poslední hráče v poli, zase trashpick. Tenhle draft se zase tak nevyvedl, že neměli jste štěstí jako já. Co se dá dělat? Hele, má tady Rusnáka, hele, vím pro koho budete hlasovat, vím jasně pro koho budete hlasovat, takže vemu rovnou Rusnáka, tady Slováka pro Slováky, který mě sledují. Nemáte zač, má tady Rusnáka a jdeme na golmana. Možná kdybych vyměnil tohle a dal Eriksna, tak je to 100, takhle je to 100, ok, máme 120 na draft zatím, což taky není vůbec špatný, hoši. Jdeme na golmana, pojďme golmana. Trash, zase trash, hoši. Hrozně moc trash picku se tady sešlo, bohužel. Draft podle vás dopadl s ratingem 191, což si myslím, že je hodně v pohodě. Ok, takže teď jste viděli záznam z toho streamu, jak se mi poslali tenhle dost pěkný draft a určitě budu rád za like, a jsem to nějak nezmiňoval ve streamu, ale kdo máte like, určitě hoďte like, kdo nemáte odběr, určitě hoďte odběr, nevím, jestli jsme překonali už hranici 14 odběratelů, kdy tohle točím, fakt nevím. Ten draft mi přijde fakt dobrý, jak vidíte, odehrál jsem 3 zápasy, všechny jsem vyhrál, dostal jsem se do finále a řeknu vám, že Ronaldinho je fakt nechutně dobrý, už je Ronaldinho, ten je jako extrémní, nevím jestli kolik má třeba gól nebo asistencí, ale in-game to hraju teda takhle, že ta FK jde na CBčko a místo Laporte takhle, takže takhle to hraju in-game. Potom ještě toho Nainggolana dává místo Eriksna a takhle to potom nechám. Jako Ronaldo a Ronaldinho jsou fakt extrémní, jak myslím, že mám lepší tým teda upřímně. Až na toho Hazarda, ten Hazard může být rozdílový, ale celkově si myslím, že mám fakt lepší tým, že bych to mohl úplně v pohodě vyhrát, takže jdeme na to. Pojď Roncek, pata, výborně, na druhou, výborně, dej to. Je to gola, souši, vedeme 1-0 ve finále draftu, neskutečná akce, ta patička toho Eriksna, bráško na párek, trošku na párek, Ronaldinho zakončil s přehledem, ale jo, třeba Eriksen ještě taky, to není jako jenom kvůli tomu, že dal patičku, vole, na jen je mega dobrý, fakt hraje dobře, Eriksen třeba fakt mi přijde taky dobrý, takže, což jsem třeba nečekal, jsem, že Eriksen je taková ta, jako toc karta z Anglie, která je tak jakože mezi horšíma, což asi je, ale hraje se mi s ním fakt dobře. Ne. Ježíš Maria, jemu se to odrazí po tyčce takhle do nožky ke Kamplovi 88. Zase. Ne. What the fuck, co to je? Jako gole z hlavičky fakt nemusím. To je prostě, že s tím jako nic moc nemůžu udělat, ale co se dá dělat? Ale je to tam už 2-2. Berem pelotu a jdem dál. Já ho vystřídám vlastně toho Ziyecha, když jako on není špatný, ale přece nemám Sonalda, který je výborný super sub. Výborná na Ronaldinha.
To moc týbek nečekal, mi přišlo. Ne, zjech, škoda. Ok, dám na toho Sonalda. Jako obou nám to tahá Ronaldinho, jako co si budem. Na obou stranách Ronaldinho asi nejlepší hráč týmu. Ježíš Maria, Ronaldo. Ronaldo, je to tam. Jak si mohl být v offsideu? Jak si mohl být v offsideu, když hlavičkuješ? Proč by ses postavil do offsideu? Když je to center, kámo, když hlavičkuješ. Bojuj, brácho. Výborně. Poslední akce. Tady jde o vše. Tady jde o vše, oši. Ne! Je to gól, oši, je to gól, let's go! Let's go, v poslední minutě, ještě jsem to úplně jak debil předkop, ale N'Golan to stihnul a je to gól. Tak tohle bylo těsný, oši, tohle bylo mega těsný. Proč jsem to... Tohle jsem měl vyřešit mnohem líp, jakoby, co si budem. A to je škoda, zelená vocaného. Byla to zelená, nejsem si jistý, ale škoda. Hej, ten skill je zabijácký, já nevím, jak ho bránit. A to je GG, to je GG. Sedorf. Sedorf, já nedal time finish. WTF, týpek mě ušetřil prohry a můžem si dát další meč. Samozřejmě víme, že bych to lůznul, takže berme to tak, že jsem to prohrál, i když nám dala teda i její šanci. Já doufám teda, že se vám to do video líbilo, budu fakt rád za like, kdybychom dali třeba 500 lajků, 400 lajků, to bylo fakt super, děkuji za podporu prostě celkově, jaká je teď na kanále, i když dlouho jako nevydávám, teď jako jsou velké pauze, protože nám moc čas, ale i tak prostě ta podpora je velká, takže to vám děkuju. Nevím, jestli jsme překonali hranice 14 000 odběratelů, v tuhle dobu, kdy to natáčím, tak 14 000 odběratelů nemáme, ale nevím, jestli jsme ji překonali, pokud jo, tak vám neskutečně děkuju, pokud ne, tak prostě vám děkuji tak za to, kolik máme odběratelů a určitě hoďte follow na Instagram, je to normální extrakce, jsem tam hodně aktivní a tak, takže to je k tomu a u dalšího videa, čus.